Ten hlavní neúspěch dopadne na financování strany. Vy zřejmě budete muset začít šetřit, tak kde? Tak my jsme tu politiku začínali od nuly před 15 lety jako strana, která za sebou neměla žádného oligarchu, žádného sponzora nebo kmotry. Vybudovali jsme stranu s celorepublikovou působností a kdyby se v té politice furt jen dařilo, jak by to bylo příjemné. Prostě dostali jsme se do sněmovny, odváděli jsme dobrou práci v opozici i po, řekněme, nevydařených volbách v roce 2021 máme gestce, v kterých si myslím, že odvádíme dobrou práci, a tak stavěli jsme to s nula peněz úplně na začátku a Pirátská strana hospodaří vždy šetrně a plánujeme na několik let dopředu a samozřejmě musíme přizpůsobit vždycky třeba možnosti, které máme v rámci kampaní i té finanční situaci. Ostatně byli jsme strana, která je založena, na tom grassroot občanské společnosti, tak já věřím, že i lidi, kteří fandí Pirátům, nás v rámci kampaně, ne třeba jenom finančními dary, ale viděli jsme, kolik bylo třeba využito těch banerů a těch malých billboardů na soukromých domech, takže ty Piráty podrží. Pavla Kubálková z České televize, jenom se ještě zeptám, chápu, že ten neúspěch, nebo ten výsledek je neúspěch celkově, ale je nějaký region, nějaký kraj, kde jste opravdu věřili tomu, že tam už jste nějak zakořeněný u těch voličů víc a kde ten neúspěch vás třeba mrzí víc, nebo nějaké jméno, pokud je o senátory? Tak vzhledem k tomu, že jsme byli ve všech krajích přítomní a v těch minulých volbách, byť ta situace byla výrazně jiná, Piráti byli stranou opoziční, nebyla válka, bylo to před tím inflačním obdobím, tak mě to mrzí asi ve všech krajích, protože jsem viděl to nasazení našich členů, našich fanoušků, našich podporovatelů, takže bych to nějak jako nehodnotil, jestli někde jsem víc rád nebo míň rád. Mrzí mě, že Lukáš Wagenknecht nemůže pokračovat, nepostoupil do druhého kola senátních voleb a věřím, že lidi, kteří podporují Piráty, tu šanci v tom druhém kole dostanou. A teď se budeme soustředit na podporu senátorů, kteří jsou teď v druhém kole. Pokud získáte ten úvěr od svých straníků, jste připraven dále stranu jako lídr do těch příštích sněmovních voleb? To je zase úplně jiná otázka. My máme klasický nominační proces primárních voleb, ať už na celostátního lídra, tak na potom jednotlivé krajské lídry. A to bych teď nepředbíhal. Spíš teď musíme nějakým způsobem zpracovat ten neúspěch, protože je to neúspěch, který jsme zažili v rámci krajských voleb. Tak jestli nejsou žádné další dotazy na konferenci a děkuji za pozornost. Děkujeme, naschledanou. Slibovali jsme, že probereme nebo budeme probírat taky dopady krajské politiky a výsledků krajských regionálních voleb na celostátní